60 řemeslníků se sjelo na zámek v Opočně. Vyráběly se kamenné číše, dřevěné hračky i užitné nádobí. Zájemci si mohli sami vyzkoušet řemeslo, které je lákalo. Není to těžký. Je to o zručnosti a o trpělivosti, o ničem jiným ne. No. Když vidíte, že to dělá někdo, kdo to umí, tak to připadne jak pohádka, jo? To je jak nic, ale než se to člověk naučí, tak to vydá trošku mozolů. Dělám to poprvé, takže asi pro mě to je těžký, ta zručnost opravdu chybí. Největší úspěch sklidil kovář. Jeho umění ale sledovali děti i dospělí spíše s respektem. Vyrobit si například kovaný přívěšek si téměř nikdo netroufnul. Je to tak trošičku jednak o síle, ale jednak to člověk musí mít, řekl bych, nějakou představivost a musí si umět představit, co to vlastně z toho kovu tomu vytvoří. No. Síla a představivost nesmí chybět ani řezbářům. Tohle to se musí dělat silou. Nemůžu se na vás ani podívat, protože musím sledovat ten řez. Jo. Myslíme si, že to je důležité, aby se v dnešním komerčním světě děti setkávali s tvůrčí činností. Oni si sestavují hodnoty teď v tomhletom věku a proto jsme to pojali jako velkou tvůrčí dílnu. Trhy také některé řemeslníky inspirují. Například řezbář vymyslel takzvaného lžicopanáka. Iva Němcová, Česká televize, Opočno.